život vězní v jedný poze, ve vzájemný symbioze. Doma sedí nebo leží, není společenský typ a není to George Clooney a je sexuálně nudný, ale ona chce mít pocit, že by George mohla mít. A či je láska, když se žena zblázní, zbalí si saky paky, aby mohla říct. A či je svoboda a odjede do lázní, vždyť už se s ním nedá žít, vždyť už se s ním nedá žít. Tmačiš tu nedá žít. Tmačiš tu nedá žít. Ani ona už není modelka a dokonalá prdelka, je to spíš pěkná hysterka a je to typ, co by z baráku a fotry má na háku, když začne zase všechny kolem komandovat. A či je láska, když se chlap zblázní, zbalí ženský kufry, aby měl už klid. A či je svoboda a pošle jí do lázní, vždyť už se s ní nedá žít. Vždyť už se s ní nedá žít. A či je láska, když se chlap zblázní, zbalí ženský kufry, aby měl už klid. A či je svoboda a pošle jí do lázní, vždyť už se s ní nedá žít. Se s ní nedá žít. A či je láska, když se chlap zblázní, zbalí ženský kufry, aby měl už klid. A či je svoboda a pošle jí do lázní, vždyť už se s ní nedá žít. Vždyť už se s ní nedá žít. Zač už tu nedá žít. Zbalí ženský kufry, aby měl už klid. Ať je svoboda, pošle jí do lázní, teď už se s ní nedá žít.